skončí, te krásy těch zážících svící, vzpomínáte, tak vzpomínáte, vzpomínáte. O příštích velikonocích opět ožije velké mysterium. A jsme vybrali ty, kteří stělesní paši je páni. Pojď sem, Kostandisi, od dneška si Jakub, si apoštolem páně, stává se z tebe nový člověk, byl si dobrý, leč musíš se zlepšit. Přestaň nastavovat kafe, choď do kostela častěji, přestaň být svou ženu, rozuměl jsi mi, slyšíš? Rozuměl jsem. Jsem to já, kdo bije svou ženu, to ona bije mne. Janokosi, ty budeš Petr. Kráčej po cestách, páně. Dávej pozor, stál se správně apoštolem Petrem. Přestaň šít na váze a prodávat kukačku jako slavíka. Posloucháš mě? Slyším a poslouchám. Otče, Kristus stoupil do Jeruzaléma na hřbetě svého osla. Potřebujem osla. Byl bych rád, kdyby to byl ten můj. Půjdiš po tvém Petře, tvůj posel se přijde. Michelisi, ty budeš Jan, milovaný učedník Pána Ježíše Krista. Buď požehnán. Teď Maří Magdalena. Jidáš Iškariotský. Hádajte, pojď blíž. Jidáš, jedine, jak hůř.
Vece nabila novis mie Gnete im spogena in pane Těžké břemeno vložil kněz na naše bedra. Bože, dej, ať nepodlehnem. No jo, co nám to udělal, to je pech. Přece když nešidíš, nevyděláš žádný prachy, budeš mít na věky bídu. Musíme číst Bibli, když ale já neumím dobře číst. A apoštol Petr snad jo, netuším, Janokosi, netuším. Ryby prodával a nebo rozdával, Už přišel kněz z boj, konečně je tady boj, budu si vdávat. Brzy už si vdávat, svatba. S Manolosy, Manolio, Oh,
Nějak na čas si dává, než tě osvítí, Otče. Zemřela hlady, jenom hlady. Ve jménu Kristově, dejte nám čas ze svých předitků. Usaďte se tam na Sarakině. Je tam dost vody a kroptví. Ta hora je plná chrastí a křovin. Rozděláte si tam oheň. Oh,
svých otců. Svěkosti svých otců. A načiní k práci. K naší práci. Zde teď pojďme žít. Následujte mě.
Janakosi, udělám z tebe boháče, zahrnu tě zlatem, slyšíš, kamaráde? Jakým zlatem? Poslouchej, tamti na Sarakině mají určitě spoustu schovaných ceností, náramky, prstény, šperky, prostě zlato, už se chytáš? Ještě ne, jak to myslíš? Půjdeš tam a řekneš jim, bratři, jdu vás zachránit. Dám vám všechno, co potřebujete. Obilí, ječmen, víno, olej. A vy mi za to dáte vaše šperky. Už je ti to jasné? Už to chápeš, ty hlavodutá? Myslím, že už trochu jo. Tak to Bůh mě osvítil. Víš, začíná ti nový život, Janakosi, přepichový život. Když já se bojím Boha, otče Ladasi, já mám strach z Boha. Co pak můžeme oškubat naše pronásledované bratry? My přece nechceme oškubat, ty hlupáku. My jim přece pomáháme. Dáváme těm chudákům jídlo. Samozřejmě, že přitom propadne něco pro nás, že? Zlato, zlato, teď z tisíců uší, tisíce náušnic letí a náhrdelníků taky tolik. Tak zlato, koupím si velký dům s mnoha balkóny, s měkkou postelí. Pěkně, pyšně o příštích velkonocích kráčím k našemu kostelu jako pán. Dobrá, otče Ladasi. Půl na půl. Ano, tak, tady máš 3 zlaťáky jako zálohu. Podívej. Tak, no tak honem rychle, dělej, pospěš si. Netuším, Kateřino, netuším.
nevím. Snad, že se za mě stydíš. Netuším, nech už mě být. Щастя всюди колем нас.
Aleš ládla hojností zrna, už zaspoumal, a děti se smáli, byl to Řešil si mi moc pověd.
si zlate mince. Vemte ty zlaťáky, pro vaše děti, prosím vás, odpustě, abych mohl zas klidně spát, odpustě. Jen vy jediný, jen vy mi můžete Odpouštím ti, synu, proč pak pláčeš nad mnou snad? Nad tebou, nad celým světem, i ti bez obav. A sedmý část mu spadla vedle cesty a se zopalí ptáci. Však část se chytla a úrodu dala velkou, 60násobnou, pa i 100násobnou. Svatém Jiří vložil jádro nové osady do mých rukou. Zde do těchto rukou osadu vložil malý kostel a školu a domy a zahrady. A thank you.